převážné části listaté pohoří Chřiby leží na rozhraní rázovitých etnografických oblastí Slovácka, Hané a Valašska. Každoročně je cílem statisíců návštěvníků, vyhledávajících historické a přírodní zajímavosti. Hrad Buchlov tvoří se sousedním vrchem Modlou z kaplí svaté Barbory výraznou dominantu pohoří Chřibů. Byl založen českým králem v polovině 13. století jako sídlo královských úředníků, kteří spravovali okolní lesy, polnosti a rybníky. Jeden z nejpůsobivějších pohledů na hrad Buchlov se naskýtá při východu slunce ze sousedního Holého kopce. K jeho vrcholu pomalu stoupáme Habrobukovou mlazinou. Holý kopec v sousedství hradu Buchlova byl poprvé zalesněn v polovině 19. století. Původní výsadba buků z příměsí lip je tu dodnes k vidění a tvoří v části kopce chráněnou přírodní rezervaci. Na vrcholu kopce jsou pozůstatky rozsáhlého opevnění hradiska ze slezsko-platěnického období. V roce 1800 získal dědictvím hrad Buchlov hraběcí rod Berchtoldů z Uherčic. Prvním majitelem byl cestovatel a filantrop Leopold I. Berchtold. V buchlovickém zámku vydržoval nemocnici, v níž bezplatně léčil své chudé poddané. Nejvýznamnějším příslušníkem rodu Berchtoldů byl Bedřich Všemír Berchtold. Přidal se Číně k českému národnímu obrození, cestoval po světě, byl spoluzakladatelem Pražského národního muzea a spoluautorem knižního díla Flora Bohemica. Je pohřben mezi prostými lidmi na buchlovickém hřbitově. Jako diplomat a politik se zapsal do našich dějin předposlední majitel buchlovského velkostatku Leopold II. Berchtold. V době vzniku první světové války působil jako ministr zahraničí Rakouska-Uherska. Buchlovské panství sousedilo s velehradským klášterem, se kterým vedl Buchlov spory ohledně někdejších velehradských privilegií ve chřibských lesích, které klášter obdržel od králů. Týkaly se lovu zvěře, kácení dříví a pasení dobytka. Spory vyvrcholily za buchlovského pána Jindřicha Prakšického ze Zástřizl v 80. letech 16. století. S mírem skončily až v době Petřvaldských z Petřvaldu v druhé polovině 17. století. Centrem buchlovského revíru bývala donedávna myslivna zvaná U tří křížů. Byla jednou ze dvou, které spravovaly velkou okolní oboru, pravděpodobně již od 17. století. Bohaté chřibské lesy obklopují hájovnu s přilehlým hospodářským zázemím téměř ze všech stran. Myslivna s nejbližším okolím je dobře patrná na mapě stabilního katastru z roku 1827. Byla zbudována při lesní cestě vedoucí od Starých Hutí k Buchlovu. Jména jejich hajných a revírníků se nám dochovaly už od první třetiny 19. století. O někdejší podobě revíru nás spravují dochované revírní mapy, z nichž první pochází z přelomu 18. a 19. století. Jedním z prvních revírníků myslivny, jehož podoba se zachovala na fotografii, byl Ferdinand Dušek. K významným revírníkům hájovny patřil i Hubert Pelikán, který sem přišel s rodinou na počátku minulého století. S několika hajnými, adjunkty a dalšími pracovníky lesů se pečlivě staral o okolní lesy a jejich obnovu. Velkou událostí býval na osamocené hájovně příchod listonoše. Z Buchlovic to měl přes Buchlov více než 4 kilometry náročné cesty. I hned po příchodu ho obklopila celá Pelikánova rodina, očekávající poštovní zprávy od blízkých. Vedle domácího zvířectva a psů se na dvoře Pelikánovy hájovny procházel i srnec. V letním měsíci občas mívali obyvatelé hájovny i větší návštěvy. Naše fotografie pořízená roku 1903 přibližuje návštěvu slečen a paní, které si vyjeli z nedalekého Buchlova. Na myslivnu občas zavítalo i buchlovské panstvo. Vedle malého Zikmunda Berchtolda stojí jeho dvě chůvy. Období první republiky a počátek 40. let prožil na hájovně hajný Ignác Král se svou rodinou. V té době se hájovně mezi lidmi říkalo Na Králové. K přísným buchlovským nadlesním patřil i Hubert Pelikán. Život na hájovně U tří křížů v prvním desetiletí 20. století poutavě popsal ve své nedokončené práci revírníkův syn Hubert Pelikán mladší. Respektovaným hajným byl i Vincenc Dušek. Na sousední hájovně Oboře žil za první republiky hajný Jakub Procházka. Hájovna nebyla jen místem úředních jednání a běžného života jejich obyvatel, ale jak vidíme, počátkem 40. let se tu odehrála i velká svatební veselka. Posledním revírníkem hájovny U tří křížů byl Jan Karásek. Žil tu se svou rodinou od počátku 70. let až do roku 2010.
Bývalá hájovna u Tří křížů se nedávno proměnila v Muzeum lesnictví a myslivosti s Centrem environmentálního vzdělávání a lesní pedagogiky. Lesy České republiky otevřely slavnostně budovu v roce 2014. K stoletému výročí založení Československé republiky bylo vysazeno u myslivny 5 symbolických lip. Vedle nich se nachází kameny se jmény významných lesníků působících v regionu. Jedna z místností myslivny je uspořádána do podoby kanceláře revírníka z období první republiky. Nad pracovním stolem s razítky, mechanickou sčítačkou a dobovými výkazy visí stejně stará mapa. Stěny doplňují trofeje lesní zvěře a historické fotografie představují myslivnu a život na ní počátkem 20. století. V současné době je budova myslivny u Tří křížů využívána jako malé muzeum lesnictví a myslivosti a hlavně jako centrum lesní pedagogiky. Lesníci a lesní pedagogové z lesní správy Buchlovice zde zejména děti seznamují se svou prací, historii lesnictví v Chřibech a historii myslivny. Každoročně v rámci programu lesní pedagogiky myslivnu navštíví přes 700 návštěvníků, převážně dětí. Mezi nejvýznamnější akce patří Mezinárodní lesnická soutěž IPEF, Mladí lidé v evropských lesích, Zlatá srnčí trofej, pořádaná ve spolupráci s Českomoravskou mysliveckou jednotou Uherské Hradiště a největší akce Den s lesy České republiky. Ve venkovním altánu skrytým ohništěm probíhá závěr většiny akcí tradičním opékáním špekáčků. Na závěr dovolte, abychom se rozloučili s myslivnou u Tří křížů slovy jejího bývalého obyvatele a významného lesníka Huberta Pelikána mladšího. Zde začínala klíčit láska k lesům a zakotvila vnitru tak pevně, že žádná síla nebyla schopna odvrátit od touhy věnovat se lesnictví a chránit je jako odkaz předků. V doline Ľuborča v katastri obce Nemšová stojí zámoček Anton Stál, ktorý v tejto časti Slovenska symbolizuje históriu bývalého brumovského panstva, rozkladajúceho sa kedysi na oboch stranách slovensko-českej hranice. Centrom panstva bol hrad Brumov. Od svojho počiatku plnil významnú strážnu, obrannú, sídelnú a správnu funkciu, na čo ho predurčovala jeho poloha v blízkosti zemských hraníc na veľmi dôležitej a frekventovanej obchodnej a vojenskej ceste, vedúcej Vlárskym priesmykom. O trvalej prítomnosti ľudí v oblasti Vlárskeho priesmyku existujú doklady už z obdobia staršej doby kamenej. Napríklad osídlenie v katastri obce Nemšová sa datuje do obdobia 30 až 20 tisíc rokov pred našim letopočtom. Už vtedy bol priesmík významnou obchodnou cestou. Vznikom Přemyslovského štátu na Morave a Arpádovského štátu v Uhorsku v stredoveku sa oblasť ocitá v hraničnom pásme a priesmík sa stáva frekventovanou vojenskou cestou, čo prináša miestnemu obyvateľstvu najmä útrapy. Dochádza k výstavbe a opevňovaniu hradov po oboch stranách hranice, čo sa týkalo aj hradu Brumov, ktorý od začiatku plnil strážnu, obranú, sídelnú a správnu funkciu. Situáciu obyvateľov zhoršovali aj časté zmeny majiteľov brumovského panstva a jeho drobenie. Až po roku 1727 zásluhou majiteľov z rodu Ilžháziovcov so sídlom na hrade Trenčín dochádza k sceľovaniu panstva a vytvorenia celku pozostávajúceho z moravskej a uhorskej časti. Úbytok obyvateľstva v okolí Vlárskeho priesmyku rieši šľachta od polovice 16. storočia valaskou kolonizáciou.
zameranou na osídľovanie horských oblastí, na ktorom sa z bezpečnostných dôvodov podieľa aj časť miestneho obyvateľstva. Z geografického hľadiska sa kreovanie panstva Brumov odohrávalo v oblasti ohraničenej líniou katastrov obcí Kochavec, Vysoké pole, Tichov, Lužná, Strelná, Horné Srnie, Nemšová, Dolná Súča, Horná Súča, Kochavec. V roku 1822 Štefán Ilešházy II. Predáva väčšinu svojich majetkov barónovi Jurajovi Šimonovi synovi, zdatnému obchodníkovi a bankárovi. Jeho syn Šimon Jiží syna rovnako úspešne spravoval niektoré rodové majetky, vrátane panstva Brumov. Obaja synovia zlepšovali hospodárstvo priemyselným systémom riadenia a reformami. Počas ich pôsobenia vzrástla hospodárska aj sociálna úroveň panstva. V lesnom hospodárstve dôsledne uplatňovali vtedajšie poznatky v pestovaní a ochrane lesov. Pre všetky hospodárske jednotky zaistili spracovanie lesných hospodárskych plánov, lesnických máp a ich pravidelnú obnovu. Lesné hospodárske plány museli byť spracované aj pre všetky obecné lesy panstva. Šimona Juraja synu možno tiež považovať za zakladateľa chovu jelenej zvery v oblasti Vláry. Na slovenskej časti panstva v dnešnom Antonstále a vtedajšom Sinnenstále vybudoval v rokoch 1868 až 1872 tri samostatné zvernice s celkovou výmerou 4000 hektárov. A v roku 1875 vykonal rozsiahlu introdukciu jelenej zvery z nemeckého harcu a iných chovov v počte minimálne 60 kusov. Výsledok svojich rozsiahlých investícií si neužil, pretože už v roku 1876 vo veku 66 rokov zomiera. Nie teda divu, že sa traduje, že po jeho smrti ľud na panstve veľmi smútil. Panstvo potom dedí jeho najmladšia dcéra Ifigénia, vydatá za francúzskeho vojvodu de Castri a po ovdovení za vikomta d'Harcourt. Žila nákladným životom v Paríži, čo spolu s hazardnými investíciami jej manžela viedlo k postupnému rozpredávaniu obrovského rodového majetku. Panstvo Brumov predáva v roku 1894 Antonovi Dreherovi z Kleinšvechatu pri Viedni. Úctyhodný rodový majetok Dreherovcov vznikal postupne a na jeho tvorbe sa podieľali tri pivovarnícke generácie. Zakladateľ, pôvodne chudobný Franz Anton Dreher, narodený v roku 1735 na sklonku života kúpil najvýznamnejší viedenský pivovar v Kleinšvechate. Jeho syn, Anton Dreher, rodový majetok znásobil. Zomrel predčasne, ale stačilo zabezpečiť chod a rozvoj svojich pivovarov a pripraviť jediného syna tak, aby mohol po dosiahnutí veku 21 rokov prevziať riadenie rodinných majetkov. Tento syn, brumovský Anton Dreher, sa svojho poslania zhostil dokonale. Svedčia o tom aj jeho opatrenia na úseku lesného hospodárstva a najmä poľovníctva. Anton Dreher sa údajne stal druhým najbohatším mužom Rakúsko-Uhorska, hneď po cisárovi Františkovi Jozefovi I. O tom, ako tunajšie lesy a revíry priťahovali elitnú loveckú klientelu z celej monarchie, svedčia záznamy zachovaných antonstálskych kroník. Potom nasledovala prvá svetová vojna, ktorú vystriedalo tragické obdobie rodiny, keď počas 12 rokov zomrelo všetkých 6 mužov rodiny. Po skončení zložitých dedických konaní získava panstvo Brumov vdova po Dreherovom synovi Teodorovi, grófka Edeltrúda rodená Bopová, vydatá Dreherová Kulmerová Harbachová. V krátkom období sa panstvo všestranne konsoliduje. Okrem iného bola v rokoch 1937 až 1943 postavená nová časť loveckého zámočku v Antonstále, ktorý bol a opäť sa stáva centrom poľovníctva na panstve. Keď bolo jasné, že brumovská grófka bude úspešne pokračovať vo všetkých hospodárskych činnostiach po Antonovi Dreherovi, prichádza druhá svetová vojna. Aj keď bola grófka zreteľne protihitlerovsky zameraná, dokázala panstvo jeho zamestnancov a obyvateľov týmto tragickým obdobím úspešne previesť. Pred príchodom frontu za dramatických okolností odišla do Rakúska a svoje panstvo už nikdy nenavštívila. Jej majetok bol v roku 1945 skonfiškovaný.
Stredovek rozdelil pohorie Biele Karpaty a jeho obyvateľstvo na uhorskú a českú časť. História však potvrdila spolupatričnosť týchto častí, a to vďaka spoločným koreňom, ktoré nepoznajú hranice. Dlhodobá existencia a prosperita panstva Brumov pozostávajúceho z uhorskej a českej časti je toho dokladom. Vrcholným prejavom spolupatričnosti Čechov a Slovákov bol zrod spoločného štátu pred 100 rokmi a na tom nič nezmenilo ani rozdelenie Československa v roku 1993. S odstupom času môžeme konštatovať, že v konečnom význame prispelo k upevneniu vzájomných vzťahov. Ideálne podmienky na spoločné cezhraničné stretnutia poskytuje zámoček v Antonsdále. Tu sú dvere otvorené nielen dospelým návštevníkom, ale najmä deťom z oboch republik. Celoročne sa tu realizujú aktivity lesnej pedagogiky, krátkodobé, ako aj dlhodobé programy, napríklad školy v prírode či letné tábory, ktoré sú zamerané prioritne na zážitkové učenie o lese. Dnes medzi Českou a Slovenskou republikou prebieha spolupráca zahŕňajúca pestrú škálu oblastí, profesí a záujmových činností. A lesné majetky bývalého panstva Brumov obhospodarujú štátne podniky na oboch stranách hranice. Lesy Českej republiky, lesní správa Luhačovice a lesy Slovenskej republiky odštepný závod Trenčín. Antonsdál vo svojej súčasnej obnovenej podobe sa stal symbolom ich spolupráce.